Samsung S5230 Star. Vodafone. Pro lepší paměť a správnou hladinu cholesterolu v exkluzivní dárkové edici. Od Knorru. Knorr Prima Pauza. Přesně to potřebuji. Data. Opravdový elektrospecialista. Získejte okamžitý věrnostní bonus za recept až 30 korun. Lékárny Drmax. Nízké ceny pro vaše zdraví. A svěže z Lenoru. Zamilujte se do svého oblečení znovu a znovu. S francouzskými znalci parfémů. Kolekce Lenor Parfumel. Zahalte se do luxusu každý den. Denní výživa kloubů k regeneraci celého kloubního systému. Příznivé účinky Geladrinku pociťuje na svých kloubech i žokej Josef Váňa. Prášku Ariel Profesionál a zbavte se odolných skvrn už během praní, tak jako profesionálové. Řada Ariel Profesionál, expert na odstraňování skvrn. K dostání i v dárkové kazetě. Titul Šlátruň se prodává v lékárnách a prodejnách zdravé výživy. Seznam prodejních míst naleznete na www.kytl.cz. Kytl z léčivých bylin. V Globusu vždycky víte, na čem jste. Zboží v akci je dost pro všechny, naše uzeniny jsou jenom z masa a pečivo jenom z čerstvého těsta. Globus. Tady je svět ještě v pořádku. A zívšik nás to zabije! Nový Domestos Bactistop. Likviduje bakterie a zároveň osvěžuje. Zdeněk Petráček a Dalibor Valšínek. Lidové noviny do každé rodiny. Politika, biznis, kultura. Hele, nechtěl si taky. Nové Lace Strong s chutí chili a limetky tě zaručeně chytnou. Hodně. Peugeot 308 se štědrou výbavou jen za 349 900 korun. K modelu 308 nyní získáte povinné ručení a havarijní pojištění na celý rok. Hra UFO útočí. Vyhrává ten nejšikovnější. Je bomba. Je to zábava, je to život, je to ta skvělá dlouhotrvající chuť v Wrigley Spearmint, Double Mint a Juicy Fruit. Máš internet, call a sadu koupíš i již za 4499. Zřetelně větší síla. Až ke konečkům. Šauma, Očvarckopf. Rádi barkáci! Multivitamíny pro děti. Už musím končit. Podíváme se Sliškou, jak vylepšit můj dům. Spoření Sliškou, bydlení, jaké jste vždycky chtěli. Dopřejte si pro vaše nejlepší léta jen to nejlepší. Rádě oblékne. Vyzkoušejte novou vůni z kolekce Pret-a-Porter. Pret-a-Porter pro volný čas. Dální bourbon z Kentucky od roku 1888. Učení zaslouží naše dva bonusy. Žízeň uhasí, mysl osvěží. Orion, vaše čokoládová hvězda. Ze života. Pro zlaté chvíle vašeho dne. Opávia. Všude ostraní vodní kámen. A měli byste vidět ten lesk. Na les a vodní kámen jsme číslo jedna. Máslo. Rama s lahodnou máslovou příchutí. Lahůdka s chutí tradice. Tento pořad vám přinesl Gambrinus. Ležák nespěchá. Staropramen. Zraje sedmdesátní. Jim Beam Bourbon. Nová řada kosmetiky Adidas Team. Strach, to je minulé. Dokonce i rádio, ze kterého pouštíme zvuk v této reklamě. Home Credit. Cokoliv na splátky. V megamarketech Prima s povinným ručením 2000 máte 15 000 v kapse. Skoč do toho. Nový Old Spice Lagoon. Osvěží jako nic jiného. A ještě nevkročil. Aljaška je skutečně poslední nedotknutý kout země. Jo, tady žije Jack.
Staropramen. S mezinárodními zkušenostmi v oblasti povinného ručení. K ním přidáme až 400 000 korun na cokoliv. Třeba na vybavení bytu. Komerční banka. Reálná banka pro reálný život. Peru Trustýr od společnosti IBM. Pomůžeme na svět vašemu podnikání. Získejte 300 000 korun na rozjezd vlastní firmy. Přihlašte se do grantového programu Nastartujte se od Komerčky. Peníze do práce a investujte s Komerčkou pravidelně. Každá vaše tisícovka může vydělávat. Tak přijďte do Komerčky.